Takže ahojte lidi, já jsem Šulín a vítám vás u dalšího gameplay. Takže minule jsme prošli celý forest, tady tu. A teď jdeme do chapter 2. Do nemocnice, do hospital. Omlouvám se, teď nebylo dlouho žádné video, já vím. Samozřejmě se to budu snažit teď dohnat a hned jdeme na první misi. Budeme hrát za Super Meat Boy, protože to je největší týpek. Dobře, no. Dobře, musím se zase trochu rozehrát, dlouho jsem to nehrál, přece jenom, že jo. A hned vidím, že to bude zase další failový díl, kde prostě vůbec nic neumím. Dobrý. Tak tady snad jsem pochopil, co mám tady udělat. Tady, jo. Tak. Prošli jsme první level. A jako, co je tohleto? Hop. Op, jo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 j
A, ne. Takže teď tady op. Ne, to je strašný, to je strašný. Samozřejmě doufám, že vám, že jste... Jo, hele, já mám nápad, hop, a teď uděláme u tohle. Takže doufám, že nejste zas tak naštvaní, že dlouho nebyl díl, ale prostě já jsem nějak nestíhal, prostě nestíhal jsem, to je všechno, co řeknu. Tak a teď dolů, no, tak to je jedna. Hop, ne, já jsem opravdu očko mezený. No, tak, teď dolů, sebraná plast, moc. Budu se snažit dohnat, teď možná by mohl být let's play na doprkený hry, na Borderlands 2, pokud najdu někoho na kop, protože sám to natáčet nechci, protože to není taková bžunda, když jste sám. Takže pokud najdu někoho na případnej kop, doprkený hry, už mě to štve, ale fakt jako dost, tak... Samozřejmě pokud byste měli i vy zájem, tak mi můžete napsat a já uvidím podle toho, jak bychom se domluvili. A samozřejmě měl bych nějaký ty výjimky, ne výjimky, ale jak se tomu říká, měl bych nějaký ty, jak se to jmenuje, ach jo, já bez teď nevím, měl bych nějaký samozřejmě Ježíš, to byl fail. Měl bych nějaký výhrady. Samozřejmě, pokud byste měli nějaký slabší mikrofon, tak bohužel, protože já se snažím nahrávat co nejvíc kvalitně a tak doufám, že. No, pokud byste měli nějaký mikrofon, který by byl aspoň slyšet a nějak nepraskal, tak samozřejmě se ozvete. Já nechci nikoho jako odsuzovat za to, jaký má mikrofon, ale prostě když už to má být nějaký to video, tak aby aspoň byl slyšet. Po případě, že jo, bych s tím nějak poradil, s tím mikrofonem. Ale to je teď vedlejší. Samozřejmě pokud byste měl zájem, tak napište do popisku videa. Teda do popisku videa, do komentářů. No prostě do komentářů. Hej, ale jak se mám dostat nahoru? Takhle, ne, fuck this shit, do prdele už to štve. On levituje ve vzduchu, ale nahoru se vlastně neumí. Tak a hop, hop. Hej, já vůbec jsem, já už možná vím. Tak přesně takhle ne, tyjo, to bude na dlouho, to bude se mnou na dlouho, už to vidím, to zase tady budu půl hodiny skákat na jednom místě, protože nevím, co mám dělat, jsem nahoře, takže, tak ne, a teď jako co, no tak, nahoru, tohle, počkat, do prkéný ohrady, tady to je fakt jako úplně takhle, hop, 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 skaky, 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 skaky,
Jo, řidi, skaky, op, jaj, op, op, ne. Ej, já jsem dobrý, na druhý pokus. Nevyseš. Tak počkat, tady mi to, takže hop, takhle, hop, tady, hop, tak. Je, ale já mám nápad. Ne. A pokud ho uskutečním, tak to bude fajn. Nahoru. Nechci nahoru, vy idioti. Idiot. Nahoru. Tak, hop. A teď. Tak. No, a tady určitě něco bude, už to úplně běje do očí. Ježíš, láva. Proč je v nemocnici láva? Hop. Jo. Ha. Na první pokus, já jsem to dobrý. A teď, hej, co to tady? Co to je? Jo. Dobře, takže tohle mě asi nesmí trefit, tak půjdeme sem. Opa, to prk. Ach jo. Opla. Do řídí. Do si nepůjde do půjdu. Ach jo. Tak počkej, já si to musím trochu promyslet a půjdu sem nahoru takhle. Tak, vyskočím, abych věděl kudy a kam. A teď udělám tohle. Počkám, až tady ten pán odvezí. Nesmí být krásný pán. Zase nějaká mrška. Ne. Počkej. Teď kudy. Takže asi tudy. Hop. Hop, tak, ale tamhle už je ta princezna. Hop, ne. Dobrý. Tak, teď musíme počkat tam na toho. Ja, tak, hop, a přeskočil jsem ho. Teď počkat, hop, nahoru. Hop, jsem nahoře, dobrý. Ej. Tak, já mám asi nějaký problém teď s tím, s grafikou, nebo nevím, nebo to takhle má být. To vážně netuším. Dolu. Aha. Tak, teď skočíme se jim, ty tří. Takový prostál, prostýli, tam nějaký ten speciální level a já teď nevím, jak se odsud mám dostat. Dobře, znova. Hop, teď zase tamto. Jo, hele, už jsem na to přišel. Teď musíme chvíli takhle poskakovat, protože musíme počkat, než odleze. Teď tam mám hlas. Teď on op. Takhle. A tady to bude. Těžký. To je úplně depresivní. Už zase. No nevadí, já to dám. Já to musím dát, protože jsem přece šurný. Dobrčele, už mě to nebaví. To už nejde. Hop. Tak počkáme tady. A už jde. Takhle. Hop. Doříte. Tak, znova. No, prdele. Hop, nahoru.
dolů, nahoru, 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 letmo vpřed, vpravo, nahoru. Dobrý, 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 v klidu, v klidu, všichni jsme v klidu. Jenom já ne, super. To je idiot. Tak. A jo, a taky jsem ještě chtěl říct, že se připravuje. Chtěl bych udělat let's play gameplay, nevím. Podle... Ej, nějak se mi to seklo. A už je to dobrý. Nějaký... gameplay, let's play, nevím, na Mac Pixela. Je to luxusní hra. Která je prostě úplně na nervy, co jsem viděl. Lidi se s tou úplně nervujou, ale je to strašně vtipný. Nevím, co mi tam bude čekat, viděl jsem tu první sérii těch misí od PewDiePie samozřejmě. Ne, prostě jako týpek, pokud ho neznáte, najděte si PewDiePie. A už víte, jak se to píše, já vám to neřeknu, protože jsem zlej. A teď se mi to vymstilo. A pak bych to mohl nějak ukázat, třeba by se to šiklo nějakým hráčům, který by si to chtěli moc a moc zahrát. Třeba já. No a počkat, já se na své video nedí. Ježíši Maria, můžu už do hřitě to přeskákat, protože mě už to docela jebe. Do prdele. Da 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 da. Kurva, já jsem debil. Už mi to... To je strašný tohleto. Já vůbec nevím, jak je to černý, tak mě to prostě úplně deprimuje. Černá je deprimující barva. A mě to štve. Já budu brečet. Budu brečet. Budu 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 beatbox. Jí. Jo, ne, ne! Dojs. Takže, teď a tady to takhle přeskočím, tady skočím taky, tady taky, teď rychle zkusím přeskočit tohle panáka, což se povedlo. A teď mě debil zabije, to je idiot, mega idiot, blbec, blbec, prarach, imbecil. A do, hop, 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 a do, já jsem idiot, já jsem fakt... Já jsem kus volá, já jsem prostě úplný imbecil. Nahoru, nahoru, nahoru. Tyjo, mě už tve, že na začátku jsem to totiž skoro byl. To! Ne, já prostě jestli jsem dostal, to zkusím rovnou skočit k tý ženský, protože ta ženská fakt už úplně... Už úplně prostě po mě touží a já jí to nechci zkazit, protože vypadá docela milé. Takže teď takhle dolů, hop. Hop. No to si... Už jsem si myslel, že to nedám. Ty vůle. Aha, tak právě vidím, když všechny spočítáte, tak asi tak velký jsem idiot. Chápete? Takhle se to dneska řeší. Ne, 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 já tady neskončím. Ne, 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 to je fakt, ale kurvy sráč prostě už. Hele, mít boji, no, nesvrný. No, to jsem tě měl rád. Hop. Hop. Ale jsem nahoře, jo, jo, dobrý, hral jsem to. Na 4 pokusy, ale tak to je furt lepší, než tam tam byl. Počkat, jak si k němu dostat, počkat. Jo, tady je zámek, tamhle týč. Já to chápu. A ty zpátky. Jihu. Já jsem tady, lásko, má jediná. Počkat, jo, aha. Jo, já jsem to pochopil až po chvíli. Já, co se děje? Tam mám nějaký? A teď ono, obeles. Jo, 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 jo. Jo, a teď to je chytrý. To je chytrý. Ne, zase tady teče na kravina.
A tak tamhle jít nemůžu, ona je tam nějak zamčená. Tady, tady se něco točí a já nevím co. No je fakt jako... No, ej, zase tam, zase se zase jako... Ej, co to? Už jsem tam skoro byl. Takže ono, jakmile se beru ten klíč, tak se to začne všechno spouštět. Měl bych to asi co nejdřív stihnout zpátky na tu druhou stranu, co? Dobr! Hej! Už mě to nebaví. Už mě to nebaví, jak to tady pořád failím. Tak... Já to nechám puštěný. Takhle to nepřeskočím. Na, idiot! Tak znova. Ale vidíte, prostě jenom ty černý idiotský levely mi nejdou. A nebo to je prostě tím, že já to neumím, prostě přiznávám se, neumím to. Vždycky to proskočím a ty to neproskočím, děláte si mě prdel. Jo, a veď. Konečně jsem to dal. Hej, co to je? Hej, to je nějaký divný Pokémon tohleto, nebo já nevím, prostě. Digimon. Hej, doprděle. Dopr? Běž. Mňau. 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 Mě přeskočil. Já jsem idiot. Počkej. Mám plán. Takhle. Ne, tam byl nějaký klíč, o čem byl ten klíč? Jo, tady je zámek na tu. No, to tam, abych se vrátil zpátky. aniž bych zemřel. Tady, a žiju? Pustý. A teď, Tak super, abych dostal klíč, musím mít pro klíč, to je tak inteligentní. To je tak super. Hej, ale už mě neštví. Už mě neštví větráků. Takže se nesmím zase jít nahoře, protože jakmile půjdu proti tomu, tak takhle zemřu. Počkej. Půjdu a hop. Už zase. Počkej. Hop. Ej, jo, já žiju. A teď jak se mám asi dostat nahoru, ty vole? Jak se mám dostat nahoru? Hele, schválně, jak se odpinkne tady ten mamlas. Já počkám, to je dobrý. Tak a teď? Dobr, no to si ze mě děláte. Co si ze mě? Nebože. Je to horší než ta hra No Time to Explain, prostě, tady to fakt prostě nejde. Jo, já na to přišel, musím skočit a pak teprve že shift, abych se zrychlil. Aha, jsem na to přišel. Já jsem tak chytrej a dobr. Pryč, pane, nechte mě, a teď. No. Tak a hop. Ne, musím až později zmáčit ten shift. Ne, počkej, já tam jde? Já tam doletěl? Ne. Dobrý. Hop. Ej, ale to... Jak se mám dostat nahoru? Ty tady se dostal nahoru v klidu. Ej, já jsem šel doleva, já jsem takový idiot. Tak. Taková Pokémon jeden zadělaný. Dobrý, jsem tady, jsem zpět. A teď jsem zapomněl, jak jsem to chtěl udělat. Já jsem zapomněl. A hop. Ale zase, teď se dostanu nahoru. Ale jak? Počkat,
Já si musím vyzkoušet nějak, abych věděl, jak... Počkat, rozumím se, fiště. Já mám nápad. Je divný, já mám nápad. Úplně jsem čekal, že tam znova spadnu, protože to je prostě zakoncováno. Slavnosti. Ej, co to bylo? Takovej sek. Ej, proč se mi to seká? Teď je to takováhle 2D hra, mě se to... Mě se to seká. Ne, nepadej já. Já si se mě... Hej, a teď si mi říkal, já fakt šouký. Jo. Tak a teď udělám tohle. Yes. Ježíši Maria, ježíši, to nechci ani vidět. No, čau chlapi. No, čau. Já už jsem to chtěl prostě jako že prostě úplně v klidu to přebíhám. A vrno hovno. Ej, já nezemřel. Hop, takhle, hop, nahoru. A počkat, tamhle. Ale byl ten speciální level a já sama už jsem chtěl řvát. Dolů. Toto si se mi děláš prdel už, ty vole. Možný. Ej, ale tohle to je fakt jako halus. Prostě tohle... si... Nemě někdo dělá fakt už stranu. Co to? Běž! Joj, teď to taky. Hop nahoru, no. Ty jsi mačko, to bude paráček. Ní. Hop. Mám víc sem, že jo? Doufám, že do prdele. Počká, to je nějaká cesta doleva. Proč je cesta doleva, když to prý... Jo, aha, protože tamhle ta chujovina, kterou já teď, když seberu, tak pak stejně zemřu. Proč ji beru? Protože ji chci sebrat. Chci ji prostě sebrat. Tak a teď zemřu, jakmile takhle skočím. Oh, já nezemřel. Ne, to je divný. To je divné, dámy a pánové, to je divné. Dobr... V klidu. Hop, nahoru. Tak počkej. No to si je mě, já se srandu. Tohle nevypadá tak těžce. Dobrý. Tak nahoru. A počkat. Ne, já myslím, že to stříká. Ne. Matrix. No to si ze mě dáte hovno peč a prdel, ne, ty vole už. Já chci nahoru prostě. Komu fačí, já chci nahoru. Ale se počkáme. Jo, to si země, ale ne, tohle. Cíle. Nahoru. Chlape, prober se, co ty tady děláš? Myslíš, že lidi bude bavit pořád tvoje fejmy, šulíne? Ne. Hej, když je tady. Ne, já úplně vím, co tady bude. Já vezmu zámek a tady to všechno se bude otvírat a já budu muset na maximální rychlost prostě běžet zpátky. Jo, přesně to se stane. Takže 3, 2, 1. Jako bych to neříkal, že jo? A samozřejmě to stejně nedám. Mně to bylo úplně jasné, to bylo prostě úplně vidět.
encyklopedie idiotství. A počkat. Ne, to je blbost, ty jsi sobnul, no, ne. Nahoru, nahoru. Ej, ale tohle, jo počkej, neř, no. Já už vím, jak to dát, vím. Úplně stejně jako z začátku, musím tady na tom nade mnou, musím stát. Takhle. A teď hop, hop, hop. Víte, já jsem prostě prav stát. No, jo, počkat. Uf, ještě jsem si to uvědomil, že dobrý. Teď musím asi... No, lasery! Jo, co otevře i ve prostřed. Tak, to je v pohodě. Mě to nevadí, vůbec mi to nevadí, ne. Dobrý, v pohodě. Jdi v pohodě. Já jsem přece nad člověk, tady to je pro ty malý, normální lidi. To je v pohodě. Teď já se vůbec nezlobím. Idioti, všude samý idioti. Idioti everywhere. A počkat, ale tady něco je, tady něco bude, tady něco. A jo, víte něco tady je, víte? Je tady schovka. No, ještě by tam, ale počkej. Jo, hej, no to si děláš, taková zkratka. Hej, tak to je hustý. No to si děláš ze mě. Už jsem chtěl nadávat. Jo, aha, takže to je jako, že mám udělat hop. Idioti, všude šamí idioti. Nahoru, já ti chci nahoru. Ne, idioti. Já to budu asi normální cestou. Tam to je lepší. Ne, není, jdu zpátky. Ano, sire, ano. Ale počkej, tady je ten vítr. Takže hop. Hop. Ne. Dobrý, jsem přece. Jsem to přece já. Já, abych to pokazil. Jo. Dobrý, dal jsem to. To jsem měl tak má. To jsem. Hej, boss, to už jsem na konci. To jsem si to protrval fakt tolik. To je hustý. Hej, co já fisting prdel? Mě zajímá, co to bude teď za boss, předtím to byla taková chujovina utíkací. Doufám, že to nebude to samý. Ne, on mi napustí radši lávu, dobrý. Vykoupej se. To je z menstruace tvé ženy. A klíč. No to, co to je? Může mi někdo říct? No, co to je? Ej, ale co to je za mega přerostlýho meatboy? Že on jak tady plave, tak je docela nebezpečný. A teď bude zase skákat ze strany. Na stranu a zabije mě! No ne, já to mám jako dělat furt takhle celý znovu, když to postavu. Jsem. Makej. Ne. Jo. Ty vole. No tak mu tohle stvrdnu hodně dlouho. To si jen. Dobrý. Jsem nahoře. Počkat, teď budu muset jít tamhle pro ten klíč. Doufám, že mi tady nesejme. Věca. A teď jak se mám odsaď dostat? Ty, ono mě to nezabilo.
To nedávám, to nedávám. Hej, ale co to je za pře... za takého slimáka? Není možný. To není možný. Nahoru, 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 nahoru. A teď kam, teď kam, teď kam, teď kam. Tamhle, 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 tamhle to dobí. Tamhle. To je fakt do prdele, už tohle to nejde. Skoč. Dobrý, plav si, jo, umíš se čvachtat dobře. Tak mi takhle jako malý mušlo, když jsem byl malý. Joj. Do prdele! To nejde. Ježišmarja, tohle bude nadlouho. Třeba tohle bude nejdelší prostě video v historii, tohle nebude 10hodinová verze, ani 100hodinová verze. To bude tak delší. To si ani nepředstavíte. Já to nesebral, no já jsem idiot. Ne, nahoru, nahoru. Hop. Jo, aha, tam je ta debilní láva. Super, zvedá se láva. Já vezmu klíč a ona se zvedá láva. Víte jo? No, už jen protože tady běhá kus masa, tak jako. No. Meat boy. Idiot. Jo, no, ne. No ty vole, to je nejmožný. To není možný. Aaaa, se prává. Nahoru, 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 nahoru. Ty vole. Proč nemůžu utíkat jako předtím? Ne! Objev se nalevo nebo vyprostřed, tady se neobjeví. No, hodnej kluk. Hodnej kluk. Ne, to nedělej, hodný meatboyové, ne. Co pak ti někdy máme neříkala, nezabíjej malý meatboy, který jsou menší než ty. Jo. Nedělal jsem žádnýho. Hej, ale je... To musím udělat prostě co nejrychleji. Tady to je utíkání akorát. Hej, cože? Tak jako já jsem tak rychlej, že... Pičo. Ty vole. No jo, děl... Hej, no to si mi děláš, ale... Hej, vole. Ne. Přeskoč si mě, no. No. No, super, ty jo. Umíš skákat. Ano. Velký meatboy. Robertek jeden. Ne. Ale ano. Hop. Ne! To je tak idiotský. Já už to nikdy nebudu hrát, ne, prostě... Já natáčím už aspoň tak 4 hodiny. 3/4 hodiny určitě. To není možný tohleto. Idioti, všude samý idioti. Hlavně ty velký výbojně. Jo, no, ej, já jsem vymyslel zkratku. Mě jen zajímalo, kam mám pak skočit. No to bylo těsný, opravdu těsný. A počkat. Je, já jsem na to přišel, ale teď jako takhle a... Ne, já jsem idiot, já jsem kus idiota. Ne, já jsem fakt úplně imbecil. Já jsem takový kretén. To není možný. Tyjo, a teď už vím, jak to udělat kračic, tyjo, konečně. Ale ty už by se mi to možná mohlo i povíst. To je, ne, mě se to začíná... Toto. Idiot. Tam tě pokák, co? Ne. Dobrý, zonoře, jo. Super, všichni zatleskáme. Do prdele. No jo, super. No, sláva, hyby, hurá. Pan velký to dal. Ty vole. Idiot. Zůstaň ve prostřed, prosím, jo, no, přesně tak, idiot.
ne, hop, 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 hop. Tak, tak, vlevo. Ne. Já se musím napít. Tak. Dobrý, už jsem myslel, že jsem zemřel, ale jak jsem byl zase moc nahoře. Přejď to, lachta nejeden. Dobrý, dobrý, ne, teď tady bude ten idiot. Hej, co bude dělat teď, tamhle klíč. Nebo jako takhle co budou plavat, jo. Ne. Ne, jak to bude skákat? Ne, to je takový čurák. Ale fakt to je neskutečný. Já bych to mohl na spaměť nakreslit prostě už tohleto, protože to je fakt nehorázný. Takový nervy u toho. Hop, nahoru! Nedělej, vem to! Ne, to je takový čurák! To nejmožný, to nejmožný, já to nikdy neskončím. Já teď budu prostě... Teď budu do neděle, prosím, už to je... Super. Máš krásný zoubek. Ale až budeš mít všechny. Já teď žiju. Kažu. Všechno jde. Do piči v klidu. No, to si ze mě děláš kruci. Crucifix Himmel Herrgott Laudon Donnerwetter. Není už možný. Hej, doleva, doprava, skoč, jdem to, skoč, špatně, skoč znova, skoč, no zase to posral vývoj, ty vole. To není možný, dělej, přeskoč ho, no super, fakt, jako, no vůbec tento neček a blablabla. A to jsem dneska měl docela dobrý den, abych pravdu řekl. Jako docela ušel, byl takový sice normální, jo, ale tak jako ušel. A dejte, co mi zkazilo náladu. Mít boj to určitě nebyl, ne. Ne. Vůbec ne. No, skoč si, ale přeskoč si, jo, směh, idiot. Tak, ježiš, teď musím čekat, abych se nezabil tím, že jsem moc rychlej a moc dobrý, no. A jestli se objeví tady, tak se... No a co teď? Vyhrál jsem! Já jsem to dal! Já to dal! Ježiš, takovej hrusný píčus. To je nejlepší, bych ho kopnul. Kopni ho daleko. Kopni ho fakt daleko. Vidíš, otravuje tě, kopni ho daleko. Kopni. Kopni, prosím, kopni ho, kopni. Jo! Jo, zabil to. Ježíši Maria, ujdu se. Jo, ujdu se.
Ty vole. Takže. Vlastně až kolik je tam chapterů? 3, to asi těžko. Takže já se s vámi loučím od tohohle strašného Super Meat Boy. Úplně na palici to je. Úplně, ne fakt úplně jsem se úplně mimo, protože takhle jsem se, fakt to řeknu prostě, takhle jsem se nenasral u žádný hry už hodně dlouho. Tak každopádně já vám děkuji za shlédnutí. Děkujem já, Dapex a asi i Šmelo, protože ten jak si patří i nepatří do našeho týmu, nebo nic.cz. A děkuju vám za 20 odběratelů, za 600 shlédnutí celkových snad, nebo 500. Každopádně jsem strašně rád. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, pokud ne. Komu by se nelíbilo? No, tak dejte palec dolů. Každopádně, pokud chcete podporovat naši tvorbu, tak dejte odběr, pokud jste to neudělali. Pokud jste to udělali, tak ho zrušte a dejte ho znova. Jo? Čau.